Hello guys, welcome to Game on Stroud Bleak. Welcome everybody. King's Dimensional Orbas Master... Nevím prostě, ale králové dimenzionálního koulí se hlady a přivedli do království hordy monster. Braňte své bezpečné území před příšerami zhromažďovaných zdrojů, budováním obrany, vylepšování svého arzenálu a přežitím dostatečně jakože dlouho. Oh yeah, okay. Tak jdeme teda přežívat. Hra stojí 12, což je dost, a ještě podívám na ten příběh, to se tak rozvíjí. Je to pixelová hra přežití, prostě o přežití. Převezmete kontrolu nad Julií, poslední přeživší členkou královské barony gardy, a postavte si nekonečný bod na... Pardon. Julia má přístup k široké škále zbraní, vyboduje. Když si obranu udržujte hodně rozměrných hrůz. Každá vlna nakonec zmizí. Lovte monstra pro základní komponenty. Každopádně jsem si ještě dneska chtěl zaběhat, ale to už je prostě pasečko. Pasečko, ok, to jsem se chtěl podívat. Ok, jo, to můžeme dát potom podívat a... To jsem chtěl... Potom to asi zítra spíš. Vidíme časový rozpětí, jak bude, toto nechci, tady to podíváme takhle. Klik. To se ale když třeba nemluvím, to já to měl asi... Tady. Takže... Vidíte to, a tady Darkest Dungeon asi dáme dneska. Options, FPS, výborně, všechno tam hladí. Solo, jdeme na to. Orbs. Vole, mě některý lidi fakt přijdu fakt retardovaný, já to je. Jak to, že pokud jdete jako dobrovolník na Ukrajinu, tak byste měli dostat nějaký prachy, to tam bylo přece. No teď píšu, že nedostal, tak by se ani nevysel. Bože, to je hloupý člověk, jako proč by šel na Ukrajinu bojovat, kdyby má děti a půjde tam bojovat, jako pomáhat. Jako Rusáci nebudou rozlišovat, vole, jako, tohle to je trošku jako trapný, mi přijde. Já nevím, já pro tohle taky nemám pochopení. Já nevím, jestli tohle můžu jako nazvat hrdinstvím.
Nevím. Kurva, vole, ten telefon pochcanej zase. Já tohle prostě do píči, vole, já to s tím třísku, vole, co krámy, vole, byste se z toho pochcrali, ty vole. Telefony posraný, vole, zlatý tlačítka, čest, aspoň, že ještě nějaký mám. Ten jeden, ten pěkně pravodně funguje. Ale ten Putin si fakt staré do huby. Kdyby už měl jako přestat, jen co říká. Ty krásu, my pěkně zásobujeme tu Ukrajinu, 47 miliard za český vojenský materiál, ty vole. No tak ale zase tímhle jakoby Ukrajina by měla být jako Česku dozavázána potom, protože jsme myslím jako, že některým fakt jako maximálně pomáháme, že jo. Jako zatím ta hra mě nepřesvědčuje, samozřejmě.
Vy to musíte entrem potvrzovat. No asi mě to úplně nebaví, teda jako, abych se přiznal. To vypadá to špatně, jo, ale... Jako asi takhle, kdybyste neměli co hrát, tak jako není problém tu hru si zahrát. On 12 Eček asi člověka úplně nevytrhne, záleží. Ale zase za 12 Eček máte třeba na měsíc hraní a...
Právě potom jsem říkal za hru, to my typáme pak tady to. To na záchůdek. A tady potom dáme a mezi tím bychom mohli, ano. Mohli. Více. Které, hele. Tak.